Národní technické muzeum společně s kolektivním systémem Elektroven pořádá online recyklační víkend. A proto se vás ptáme, máte doma elektrospotřebič, který už něco pamatuje, ale chcete, aby zazářil, aby byl vystaven, tak teď dobře poslouchejte. Možná uděláte z věci, o které jste si mysleli, že to je šrot, doslova celebritu. O recyklačním víkendu se teď budeme povídat více s kurátorkou Lucií Střechovou. Hezké ráno, vítejte v novém dni. Hezké ráno. Hezké ráno, dobrý den. Tak prosím, představte nám více tedy online recyklační víkend. Na co se těšit, jak akce probíhá? Tak akce bude probíhat tento pátek a sobotu, tedy 22. a 23. října. Připravili jsme opět online ročník, už vzhledem k té situaci, která před chvílí jste říkali, se opět zhoršuje, ale jsme jenom zdánlivě bezkontaktní, budeme přítomní, tedy kurátoři online na chatu a pokusíme se reagovat i hned na došlé nabídky. Každý, kdo se do chatu zaregistruje a nabídne nám vysloužilý spotřebič, tak získá slevový kupon na vstupné do muzea ve výši 150 korun. No a po jakých spotřebičích je z vašeho pohledu doslova hlad? Na co máte spadeno? V co doufáte, že získáte? Doufáme, že získáme jak zajímavé předměty, tak ale s nimi i ty zajímavé příběhy, jak uživatelů, tak výrobců. Nedá se úplně říct, na co máme stoprocentně spadeno. Nechceme úplně ty naše potenciální návštěvníky tohoto programu zatěžovat nějakým soupisem typů, který bychom potřebovali doplnit. Myslím si, že je to spíše není to úplně k dobru věci. Právě ta svoboda a volnost potom nám vždycky přinese ty největší zajímavosti. Takže pokud se bavíme o těch uplynulých ročnících, tak nejenom vlastně zajímavost nebo ta ojedinělost toho předmětu, ale i právě ten zajímavý příběh vždycky dává dohromady ten celek, který nás vlastně muzejníky zajímá. Takže pokud ten předmět je kompletně dochovaný v bezvadném stavu s návodem, to všechno vlastně nás zajímá v tom jednom balíčku a může ten předmět posunout kupředu našeho zájmu, i když je zdánlivě v oku toho ucházejícího, toho nabízejícího vlastně úplně obyčejným. Tak já to zkusím. Ve sklepě tuším u babičky nebo u dědečka stará Tatra matka, která mě prý uspávala, když mě bolely zuby. Tak co, berete? Tak to nebo chápu. Ta ještě mladá moc? Ne, určitě není mladá, určitě přijímáme i předměty, které jste z toho domácího používání vyřadili třeba před 5-6 lety. Musíme v tom vývoji a dokumentaci toho vývoje pokračovat dál, ale zrovna o té Tatra matce, o které mluvíte, tak tu máme vystavenou ve stálé expozici. Už je tam, jo. A už je tam a je to opravdu ten příběh toho, že byla při tom používání tak vlastně neklidná a neúplně komfortní, se samozřejmě musí zdokumentovat v té sbírce a už jsme k tomu přistoupili dříve a je to opravdu významný, ale je to opravdu dominantní pro to desetiletí těch 80. let, tento typ pračky, takže to už jsme samozřejmě nemohli opomenout, takže už ve sbírce je. Co z těch dalších zajímavých exponátů už se ve vaší sbírce z minulého ročníku objevilo, jaký opravdu vzácný kus, na který jste patřičně hrdí? Ano, vždycky nás to překvapí, co se ještě objeví, třeba z dob první republiky, ale i z toho období po roce 1900, tedy v době, kdy přicházeli úplně první elektrospotřebiče do domácnosti. V tom loňském ročníku se například objevil, je to takový záhadný strojek, patrně nějaký masážní, což bylo v této době obvyklé, hodně se pořizovaly předměty pro domácí léčení a ten je opravdu kolem roku 1900 německé výroby a ještě má vlastně dřevěnou přípojku do elektrické sítě. Takže k tomuto předmětu se pokusíme zjistit ještě časem více, ale je to velmi zajímavý předmět, který se nám v rámci tohoto výběrového programu objevil, ale samozřejmě jsou to třeba nejrůznější typy elektrických vysavačů s kompletním příslušenstvím v původních kufřících, ale pak to jsou... Napadá mě, ještě jsou to věci funkční? Často jsou ještě funkční, ale musím se přiznat, víš, to neskoušíme, protože ty předměty mají ještě z tohohle období, zvláště z 30. 40. let, nižší napětí, než je současná elektrická síť. Jaký je vztah toho člověka, který vám ten svůj klenot poskytne? Musím ho darovat nebo já ho zapůjčím? Jak
Jak ano, to vlastně darovat. Probíhá? Samozřejmě tyto předměty, těmito předměty doplňujeme stávající muzejní sbírku, takže abychom je mohli mít trvalé v majetku, tak s dotyčným uzavíráme jednoduchou darovací smlouvu a na jejím základě pak i obdrží čestné vstupenky a třeba bude i informován o tom, že ten předmět jeho bude vystaven na nějaké tematické výstavě NTM. Zrovna vidím ten velkoplošný obrázek za vámi, to je Diktatura v technikách, výstava z roku 2019 a taky se tam objevilo vlastně v tom tematickém celku několik těch předmětů, které jsme vybrali v tomto programu. Ještě další věc, pokud třeba nějaký ten předmět nevyberete, tak ale lidem alespoň poradíte, jak ekologicky se ho zbavit. Přesně tak, proto to děláme ve spolupráci s naším partnerem Elektrovinem. Kolegové budou také přítomni na tom online chatu a pokud tedy my o předmět neprojevíme zájem, oni rádi poradí, kde dotyční najdou nejbližší kontejner nebo jakým způsobem se ten předmět dá zrecyklovat ekologickým způsobem. A ještě jednou prosím, připomeňte tedy, kdy a kde, jak se můžeme zapojit? Ano, ten program probíhá tento pátek a sobotu ve vymezených časech, myslím se třeba od 9.30 do 16.30 na facebookových stránkách Národního technického muzea v podobě události online chatu Recyklační víkend online. A ještě bych připomněla, máme webové stránky recyklačnivíkend.cz a ještě jsme v rámci tohoto ročníku připravili online výstavu s příběhy právě některých vybraných předmětů. Vyčerpávající. Děkujeme. Děkujeme za návštěvu. Také děkuji moc. Naschranou.